Zdar. Častý dotaz. X7 nebo X7S? Standardní levný X7, když rozbalíte polystyrenovou krabici, má to ještě výko, tak tam máte vysílač bez akumulátoru, který si musíte dokoupit, a kšandu. Toť vše, jo? Vysílač má, řekl bych, standardní kniply na kuličkových ložiscích s potenciometry. Nejsou to žádné srajdy, jo? Jsou to prostě normální kniply. Stejně tak vypínače jsou prostě funkční, co by ne, jo? To rádio má normální záruku, není se toho potřeba bát, že by to byl nějaký hnůj nebo nějaké prostě šmečkové komponenty. Je to normální slušný vysílač, ale při výběru komponent se muselo samozřejmě hledět na to, že to má být levné rádio. Jo? Takže se muselo trošičku šetřit. To je vidět už na tom balení. Žádný kufr, žádný akumulátor, není tam Bluetooth vevnitř, jo, a tak dále. To je ta levnější verze X7. Kdežto dražší verze X7S je už trošku něco jiného. Vysílač je v takovémhle opravdu moc pěkném plastovém kufru, který se mi možná podaří, se to musím posunout, který se mi možná podaří jednou rukou otevřít. A v tom kufru hned po otevření uvidíte, že to je trošku něco jiného. Normální X7 a tady X7S. Zatím v modré barvě. Pouze. Ale brzy v nějakém karbonu a tak dále. Takže X7S má krásný kufr. Má takovéhle krytky na kniplech. Na kniplech, které už na první pohled, třeba ta páka tady, jo, už na první pohled je vidět, že to tam je trošku jinak, tohle je normální X7, X7S, ještě jednou, X7, X7S, jo. Ty kniply jsou vybavené halovými senzory. Halový senzory, to je to nejlepší, co si do kniplu můžete dát. Mají krásný sametový chod. Když to srovnám s tohle není špatné, je to prostě normální knipl, jo. Ale ty haláky jsou prostě něco, prostě tam nejsou ty potenciometry, veškerý odpor, co to klade, tak je pouze odpor pružin a kuličkových ložisk, které samozřejmě ten odpor velký nemají. Prostě krásné kniply. Halový senzory v kniplech, nebo kniply s halovými senzory, to je to nejlepší ohledně kniplu, co se dá do rádia dát. A ještě donedávna to bylo výsadou jenom těch nejdražších rádií. A je to v podstatě trošku drzost, který mi spadl chlup z kočky samozřejmě. Je to v podstatě trochu drzost do tvrdskáry, nebo drzost. Je to také zajímavé, že můžete mít v rádiu za pár tisíc, 4-5 tisíc. Můžete mít v takovém levném rádiu knipli s technologií, jako mají rádia za mnohem, mnohem vyšší ceny. Takže knipli s halovými senzory, s krásným chodem. Vestavěný Bluetooth pro bezdrátový učitel žák. To je třeba až tak, ale je to tam. Spínače. Kvalitnější spínače. Je to poznat už podle zvuku. Ne, že by tyhle spínače byly špatné, jsou normální, ale tyhle klasicky cvakají, tyhle tak mlasko cvakají, nebo jak bych to řekl. Je prostě znát, že jsou ty spínače kvalitnější. Dále, X7S má už vestavěný akumulátor. K němu je tady nabíječka, taková prťavá. To je vytáhat, prostě malá nabíječka s přepínačem, jestli máte vevnitř lipol nebo NIMH. Tady je NIMH. A zdrojem k nabíječce.
Akumulátor je nastavěný, je tady nabíječka i zdroj, ale při nabíjení musí akumulátor z vysílače ven, jo? Musí se odpojit, nemusí ven, musí se odpojit, jo? To je ta hlavní zpráva tady toho. A šráky, jo? Čili už je na každém soudruhovi, jestli si vybere základní X7S, dokoupí si akumulátor a stačí mu tyhle normálně jako slušné kniply, anebo jestli chce vyšší ligu s kniply s halovými senzory, s úžasným chodem, s Bluetoothem pro bezdrátový učitel žák, s vestaveným akumulátorem, s nabíječkou, se zdrojem, s lepšími spínači a to vše v krásném kufru. Takže tak, takové rychlé srovnání, v čem je teda vlastně ten problém, proč je tohle rádio o co si dražší. Jak říkám, už je na každém, co si zvolí. A když chcete to nebo to, můžete si to koupit ode mě, anebo si to můžete klidně koupit od Honzy Urbánka z RC Studia, se kterým spolupracuji. A když si to u něho koupíte a budete chtít podpořit tady tento videokanál a tady ten můj web, tak do poznámky v objednávce dole napište RIMR a tím podpoříte můj web. A další videa, které se chystají, nejenom ohledně vysílačů FirstSky a jejich programování. Takže tak, ještě jednou. Buď ode mě, nebo rcstudio.cz a dole do objednávky, když napíšete RIMR, tak bla bla bla, už jsem to říkal. Ještě vám ukážu, že to jde se fakt i zapnout. OpenDX. Přepínače nejsou ve výchozí poloze. Střed trimu. Střed trimu. Samozřejmě. V obou případech, pokud máte rádio od nás, máte rádio kompletně v češtině, jak menu, tak řeč. Takže zatím tak. Díky a čau. Tak zase příště. Teď to říkám.